Dobrý den, tady je Jana z ilearncheck.com a udělala jsem pro vás videa, nebo spíš audia, se kterými můžete trénovat výslovnost. Je to pro ty z vás, kteří mají knihu Mluvme česky. Totiž není to jedna kniha, jsou to tři knihy. A myslím, že jsou moc dobré. Jedna kniha se jmenuje Čítanka, ale bohužel nemá audio. A proto pro vás čtu texty z knihy, abyste mohli poslouchat a správně číst. Přeju vám hodně štěstí. Půjdeme tudy po schodech. Zdena jde podél vody. Dědeček děkuje dětem. Vladimír se dívá na lidi. Boty jsou žluté. Ty té profesorce tykáš? Potěšil tě otík? Ten tikot je prostě protivný. Ne, ty ženy tady nejsou. Ty kameny jsou krásné. Nyní něco slyším. Pan Němeček tady není a ani nebude. Diplomaté diskutují o politice. Žijí u Nilu dikobrazy?